Tak v nedávné minulosti jsem natočil video o zatepleném a nezatepleném úle. Tady se díváme na oddělky, protože já zateplený úly mám v podstatě už jenom takhle pro oddělky zbytky a nebudu pořizovat ani pro ty oddělky už žádný zateplený. Spíš možná tady ty jo, ty nejsou špatný, ale spíš budu pořizovat a kupovat si takhle i pro oddělky. Radši takhle 11 stavek s nízkým dnem a nezateplený. Zjistil jsem, že opravdu i pro ty oddělky je to lepší. No a to video vyvolalo pár diskuzí a tak chci na něco reagovat. Takže zateplený versus nezateplený. Asi je to prostě jasný, aniž bych to nějak rozplácával, že je to jedna z věcí, co včelaře nespojuje, naopak velmi rozděluje. Tak hned na začátku bych chtěl říct, ano, je pravda. A to jsem myslím řekl i v tom minulém videu, ale diskuze nějaký o tom byly, takže teď si nejsou jistý. Je pravda, že ten, kdo opravdu chce více medu a hodně medu, tak sáhne vždycky po zateplených úlech. Ten důvod je prostý. Jarní rozvoj včel v zateplených úlech bude pro takového včelaře opravdu daleko lepší. To znamená, ty včely se mu na jaře dříve rozjedou, více rozjedou, no ale jedním dechem dodávám, je to opravdu lepší. Takže mně ani tak nejde o to, abych měl o 20 km víc, a to si myslím, že opravdu ty rozdíly jsou veliký u těch lidí, co mají, nebo včelařů v zateplených a nezateplených úlech, ale mně jde opravdu o to, aby včely prostě jsem měl, aby přežívali, a med já prostě neprodukuju na prodej. Já ho produkuju pro svou vlastní potřebu, rodinu a možná trošku okolí. Samozřejmě občas prodám, neříkám, že ne, tak jak každý včelař, protože ty přebytky jsou i tak. Ale samozřejmě to množství je jiný, když máte zateplený a nezateplený úly. To nespochybnuju, čili dávám vám za pravdu, ale zase nesouhlasím. Prostě a jasně, já nejdu potom, abych měl více medu. Takže je to rozhodnutí každého z nás a názor od každého z nás, ale nespochybnuju to, že to tak je. Takže takový ty včelaři, co včelaříte dvě generace, včelaříte, píšete někteří 30 let a máte zateplený, a když jste zkoušeli nezateplený, tak najednou jste měli propad snužky v medu. Ano, já říkám, že je to pravda. Říkám to opravdu otevřeně a na rovinu, ale taky říkám, že pak se možná nedivme, že se objevují ty problémy, co se objevují. Protože i takový včelaři, takhle letití, se u mě každý rok aspoň jeden objeví, že přišel o půlku včelstev a neví proč, dělal všecko správně a podobně. Já si myslím, že je to jedna z věcí, neříkám, že hlavní, to určitě ne, ale říkám, že je to jedna z věcí, která má vliv na zdraví včel. A to je to, v čem ty včely chováme a jak se k ním chováme. Jestli je budeme přehnaně hýčkat, přehnaně chránit, přehnaně opečovávat, a rozchovávat takhle přehnaně opečovávané včelstvo na několik dalších generací. Navíc ani nebudeme u toho měnit geny, to znamená nekupovat nový matky, vyšlechtěný opravdu dneska už ve velmi hlídaných a dobrých šlechtitelských stanicích, tak v podstatě si myslím, že to je cesta do pekel, to je cesta špatně. Já si myslím, že ty včelstva by opravdu měly být, nebo měla být spíš víc přírodněji schovaná, rozchovávaný další generace právě z těch, co zvládli tvrdší podmínky a podobně. Teď nezacházím k léčení, ale zacházím spíš k tomu přístupu toho chovu včel, ale zase jedným dechem dodávám, je to můj názor, opravdu nikomu nevnucuju. Samozřejmě ti, co tvrdíte opak, pořádku, funguje-li vám to, tak je to přece správně, jde o to, aby včely žili. A pokud opravdu nenacházíte ani špetku pravdy na tom, co říkám, tak potom se nedá nic dělat. Tak je to opravdu názor proti názoru a v klidu, prostě to tak je. A jednoduše tak včelaříme, každý jinak a funguje nám to každému asi, tak je to správný. No a je tam jeden z hrozně častých argumentů na to, že zateplené úly chrání včely proti teplu. A to je jedna z hlavních věcí, proč jsem tohle video udělal. Ano, chrání proti teplu, čili nejenom proti zimě, není to jenom s tím jarním rozvojem, ale v létě chrání proti velkému teplu a to je čím dál tím větší. Přátelé, já nevím, jak moc i během toho včelaření načítáte, studujete a zjišťujete si další a další věci ohledně včelaření, ohledně roztočovaru a destruktora a podobně, prostě všechny možné okolnosti, ale teplo je jedna z věcí, a s kterýma lze roztoče omezit. Já neříkám, že úplně vylečit, ale omezit zcela určitě. Sám jsem byl prostě účasten několika pokusů
kdy jsme teplo vytvářeli v úlech, ale uměle, elektrikou, a ty včely opravdu omezily roztoč. Oni k tomu teplu velkému opravdu jsou schopni jít a ten roztoč díky tomu z nich spadne. On prostě nedá takový teplo, jak ta včela. Včela vám vydrží krátkodobě teplo, kdy ta je okraje plástu, prostě odkapává vosk, tak vysoký teplo vydrží. Čili až k těm 60 stupňům, krátkodobě říkám. A je to samozřejmě trápení těch včel, ale někdy se to přírodě stane, že přes třeba určitý typy nástavku, který se dají i koupit, se vytvoří vyšší teplota fůle. A ta včela tady v tom prostoru opravdu omezí toho roztoče. Opravdu to funguje. To znamená, že zase bych tomu jenom chtěl říct, že i toto se mně zdá jako prospěšný pro včely, nemít je v zateplených úlech, protože ta příroda nikdy nevytvoří ty obrovské teploty třeba na celý měsíc. Vždycky to bude nějaká omezená doba. Ty včely to prostě dají, ale nedá to ten roztoč. Takže i díky tomu teplu snížíte toho roztoče v těch úlech. Dokonce existují typy úlů, a to přece všichni víme, jako solár a podobně, který se na teplo zaměřují. Takže ten argument, a to bylo od mnoha z vás, že chráníte včely i proti teplu v létě, že to není jenom kvůli jarnímu rozvoji, tak já beru opět jako špatný. Z mýho pohledu a nikomu to nevnucuju. Já si zase myslím, že v té chvíli je lepší mít nezateplený úly, který opravdu vytvoří vyšší ty teploty. Takže přátelé, opět je to tak, že vím, že část z vás s tím popudím, nechci to dělat, ale prostě jsou zvyklý otevřeně mluvit a od toho ten kanál i vznikl, ukazovat, jak se věci mají neskreslovat, a sami vidíte, že opravdu i v minulosti jste viděli, že jsem ukázal i špatné věci, i dobré věci, takže proč to neříkat na rovinu. Je to zase věc k nějaké diskuzi, k nějakému názoru, zase nás to jako včelaře nespojuje, ale toto je opravdu můj názor a myslím si, že tento názor už mnoho jiných včelařů dokázalo, že opravdu tak nějak prostě to teplo opravdu funguje. To znamená, když dám včely do zatepleného úlu, tak sice budu mít lepší jarní rozvoj, rychlejší snůžku, protože těm včelám hrozně pomůžu v tom jarním rozvoji, v tom rozplodování, a stihnou opravdu i ty první květy, co se nám v přírodě objevují, ovocných stromů a všeho. Ve většině případů pak ten rozdíl v té medové snůžce může být i desítky kilo, to znamená, někdo mě tam píše, že až 20 kilo rozdíl měl, když měl zateplený a nezateplený úl. V pořádku, perfektní. No a v tom létě pak píše ten člověk, že chrání včely díky zateplenému úlu proti vedru. Ano, v pořádku, chrání. No a obojí já beru jako špatně. Na rovinu, beru to jako špatně. Protože si myslím, že jsme převčelená zem, myslím si, že med je v naší oblasti prostě něco, co je tak strašně podceněno, že i když jsem v minulosti natočil video o ceně medu a napsal jsem na nějakou cenu, tak jsem vycházel z nějakých prostě takových logičtějších úvah, ale ve skutečnosti si myslím, že cena medu našeho by měla být úplně stejná, jak někde v Chorvatsku, jak v Rakousku, jak v Německu, a neměli bychom se bát tu cenu dát, ale i v tom mým videu ta cena tak vysoká není, protože žijeme, kde žijeme, a přesto většina z vás prodává med ještě za půlku. A proč to dělá? No tak třeba i tady proto. Takže my radši vememe těm včelám trošku toho zdraví, my radši máme více včelstev, aby jsme na velkém množství medu vydělávali. No nevím, mně to přijde prostě opravdu špatný postup. Já si myslím, že včelstev by mělo být méně, a to na každém stanovišti, že by nemělo být mnoho včelstev na jednom stanovišti, a z toho vyjímám jedním dechem šlechtitelské stanice a třeba na Savrkách učiliště a podobně, protože tam to bez velkého množství včel prostě nejde, to musí být, že jo, ale to jsou výjimky a je to něco jiného, to není klasicky včelaření jako koníčkem nebo v nějaké obci, že včelař, to je prostě samozřejmě něco jiného, to potřebujeme, bez toho se neobejdem, bez těch šlechtitelů a bez těch učňáků a škol, to prostě nejde. Ale co se týká klasického včelaření, tak si fakt myslím, že bychom opravdu se měli zamyslet nad tím přístupem. Proč chtít více medu? Z jakého důvodu? Když včelaříme přece většina z nás opravdu proto, aby ty naše děti a naše rodina měla dobrý kvalitní med, a co přebývá, to prodáváme. A tím samozřejmě nejenom, že vytváříme kvalitnější medy, když jich je míň, ale zvedáme tomu i cenu, a myslím si, že takhle by to fungovat mělo, ale je to můj názor a opakuju, nikomu ho nevnucuju. Takže odpověď na to, jestli v létě je dobré mít zateplený úl, abych chránil včely proti teplu, ne. Z mýho pohledu je to naopak nesmyslné. Z mýho pohledu je naopak správné ve včelách vytvořit krátkodobě vysoké teploty,
protože jim to pomůže udržet roztoče opravdu na úzdě, jednoduše řečeno. Nevyléčí ho to, nezhodí ho to úplně, ale hodně ho to omezí. Dokonce jsou výrobci, kteří vyrábí prostě nástavky, které jsou z plechu, záměrně, protože ten plech se hodně ohřeje, tam ty teploty se dostanou. Já si troufnu říct, že když je 40 stupňů na slunku a svítí na ten plech, tak tam musí být 80 stupňů v tom úle. Ty včely to opravdu dají krátkodobě. To přes to poledne, ale zhodí obrovské množství roztoče díky takovým metodám. Ale samozřejmě není to tam dobrý zase mít furt a není dobrý ty včely takhle vystavovat tomu furt, ale oni to fakt dají. Jo. Oni opravdu se tím přeléčí, čili špatný to opravdu není. Jsou to dobrý nápady, solární úly taky nejsou špatný nápady, ale jedním dechem dodávám, protože jsem sám byl opravdu součástí podobných pokusů v minulosti, že to toho roztoče neomezí tak, abyste nemuseli léčit. Rozhodně ne. Vždycky je potřeba pak ještě léčit. Vždycky. Ale omezí ho to celkem dost a to teplo doopravdy funguje. Takže zateplený úl tomu dle mýho názoru spíš škodí a ubližuje. Protože ten nezateplený, to dřevo se samozřejmě rozpálí daleko víc a to větší teplo do toho úlu daleko víc pustí než z toho zatepleného úlu. Ten je schopen to teplo opravdu odfiltrovat možná líp než zimu, ty vaty a podobně izolační. To si fakt myslím, že tak je. Jo? Takže omlouvám se za to, že jsem teďka asi naštval přítele, který mě napsal celkem zajímavý a dlouhý mail. On se v tom videu teďka pozná, ale prostě tohle si myslím, tak to na férovku říkám příteli a opravdu si zatím stojím. Ale jedním dechem dodávám, že i já teplo nebo zateplení fůle používám a to tak, že jsem se vytvořil, a to vidíte v minulosti mých videích a uvidíte zase, jakýsi zateplovací přepážky. Takový jak kdyby komorovačky, nekomoruju, nebo málo kdy, někdy ano, komoruji přesně podle jakýchsi psaných pravidel, spíš to využívám jako takový zateplení a zmenšení prostoru pro jarní rozvoj, čili já si jsou vědomý toho, že na jaře ty včely, když budou v teple, tak opravdu to zateplení se jim hodí. Uvidíte to v budoucnu, jak to použiju, zatím je prostě na to brzo a ještě asi nějakou dobu brzo bude, takže zatím ne, ale pak vám ukážu, jak to používám. V podstatě je to, jak vidíte, styrodur, já jsem ho natřel balakrylem, čili nějakou, to je jedno, jestli je to balakryl nebo cokoliv jiného, vodohředitelnou barvou, aby to nebyla samozřejmě syntetika nebo něco podobného. Nahoře je normálně loučka, ale i bez té loučky to jde prostě uříznout správný kus, aby vám to tam drželo. Jednoduše to vložím místo rámku, většinou na kraje, a případně to posouvám tak, jak tam mají vybrané rámky a ty včely tím pádem mají vedle sebe na bokách teplý zateplení. Někdy to dávám z jedné strany, když na druhé straně plno zásob a rámku není důvod, a někdy to dávám s obou dvou stran. Ale v podstatě to dávám na jaře nebo z jara, spíš v předjaří, téměř do každého úlu. Jo? Čili opravdu já si jsem vědom toho, že to teplo důležité je. Ale tady vidíte, a tady vám ukazuju, že já tím pádem z toho nezatepleného úlu, částečně zateplený díky tady těm krokům udělám. Ale obráceně to nejde. Já prostě tady z toho zateplenýho plemenáču neoddělám to zateplení. Ty včely tam budou zateplený celoročně. Nepůjde to jinak, jo? Čili já jim nemůžu v této chvíli třeba to zateplení dát pryč, aby cítili chlad a v létě taky, aby cítili vedro. To nemůžu udělat. Tady to ale udělat lze. Je taky dobrý používat plechový víka, jo? Protože ty plechový víka, obzvlášť když se dá oddělat polystyren nebo máte nějaký rezervní a dáte jenom plechový víko v létě, tak naopak to se krásně rozpálí to víko a opět to může vytvořit velký vedro v tom úle a to je naopak prospěšný krátkodobě pro ty včely. Ale ničí to i plásty, to uznávám, protože samozřejmě se to rozpálí tak, že ty plásty ten vosk začne tát, ale ty včely to opravdu krátkodobě dají a roztoče to likviduje. Jo? Já tohle tom dělám málo kdy, ale mám nějaké rezervní víka a občas to udělám. Přiznávám, že občas to taky udělám, zkouším, pokusu, takhle dělám. Tady jenom chci ukázat, že já opravdu, jak vidíte, částečně zateplení provozuju. To vám ukážu v budoucnu, potom mám takových různých vytvořených zateplovacích rámků plno, abych to mohl použít všude. A čili neodsuzuju to teplo, vím dobře, že je potřeba v předjaří a na jaře, ale zbytek roku si myslím prostě, že naopak zateplení včelám opravdu spíš ublíží a spíš v něm nenacházím jednoduše výhody. Ale dobře vím, že je obrovské množství včelařů, kteří na zateplený úly nedají dopustit. Já jsem se snažil tady těma jenom videama ukázat na to svůj pohled a svůj názor a svou zkušenost. Jo? A samozřejmě je jasný, že když někdo včelaří dvě generace, tak se může cítit tím jinak, protože má svou pravdu. Ale uvědomme si, přátelé, že ten roztoč a ty potíže, co jsou, tak tady nejsou tak dlouho, jak
tak zkušení a já jim to neberu, opravdu velmi zkušení včelaři říkají, že mají pravdu. Prostě je potřeba si uvědomit, že až 80. léta minulého století, a to není tak dlouho, přátelé, začala ve velkým rozšiřovat roztočová reodestruktor. Až v těchto letech se to začalo ve velkým šířit a začalo to činit první obrovské potíže. Čili ty zkušenosti těch včelařů dvou, tří generačních, když to předávali z generace na generaci a tohle, tak jsou opravdu velký v mnoha ohledech, ale co se týká toho roztoče a těch potíží s něma, tak ani nemohou být několika generační, protože to v podstatě zažila v plné palbě až ta generace dnešních 40, no spíš 50, ale spíš těch 40, protože u 50 to, když začali včelařit někdy ve 20, tak teprve ve velkým začínalo. Jo. Předtím to samozřejmě bylo, ale ty včelstva to nelikvidovalo tak, jak teď. Čili v podstatě my ty zkušenosti všichni vzájemně teprve sbíráme. My si je můžeme předávat, my můžeme z něčeho vycházet a nějakým způsobem se připravit na to, co bude dál, jo. Protože tak to prostě je, tak to prostě je. A taky to je možná důvod, proč nám tady v našich zeměpisných šířkách a v našem podnebí některé věci dříve fungovaly lépe a dneska prostě už nefungují tak dobře. Protože já si třeba neumím představit, když jsem viděl v minulosti úly, tak jsem ve většině případů viděl opravdu jenom zateplený. Když si pamatuju jako dítě, když jsem chodil k nějakým včelařům se dívat nebo takhle, tak se, co si vzpomínám, ve většině případů to byly fakt zateplený nástavky, zateplený úly. Ty včelaři prostě věděli, že jim to na jaře pomáhá, tak to měli celoročně takhle. Takže já neříkám, že prostě mám úplně ve všem pravdu, ale tady si opravdu myslím, že minimálně na tu pravdu hodně brnkám. Takže to je můj názor, jak říkám, ať si každý veme z toho, co chce, ať už někdo myslí, že je špatný, nebo někdo myslí, že je dobrý, prostě každý si z toho přece může vzít, co chce a podle toho se zařídit, sám vyzkoušet, otestovat a podobně. Takže ať se daří, přátelé, všem, ať těm, co prosazují zateplený, anebo ať těm, co prosazují nezateplený, tak ať se všem daří a hlavně zdraví včeličkám.